up. Okay. Hello, Peter. No, why didn't you sleep? What happened? Oh, he can? Teďka nám dělá takový soukromý závody. Okay. Dřív nám hezky udělala freestyle. Kraula teď dělá breaststroke, nebo je prsa. Krásně skočila šipku předtím. Anička trénuje, protože chce být v týmu jako Adámek. And then he's going to cover the night shift for the rest of the week, and I'll take care of Ronconcoma stuff. Is that good? Is that the plan? Okay. Oh. No, that's beautiful. I love it. I love it. Let's do it that way. Yeah. No bathroom. So you don't now have I have to jump in. Again. You can go a little later. Good. Jump again. Třeba teď máme motýlek neboli butterfly. Dělá všechny styly, jako dělá Adámek. Má pěkný odkoukaný zase. Tak, a ještě po zádech. Umělecká otočka. A hezky po zádech. Šikouka, Andulko, šikouka seš. Dobrý, Janí? Vyhrála si první místo.